Tady je Country Radio, to byl Pavel Dobeš. No a tato písnička Calvera je jasná, když tady máme víkend na šikmé ploše a hned v tom budeme pokračovat. Dál tady bude píseň Zapadáku a Kapitán Kid a taky Hobous a Cosa Nostra, což je největší a nejsilnější mafiánská organizace v Evropě. Tedy ta Cosa Nostra italská, nikoli kapela Hobous. Takže tematicky budeme hrát, no a potom by to chtělo taky nějaké tematické povídání a to vám zrovna můžu nabídnout, protože si budu povídat s vyšším soudním úředníkem. Takže vy poslouchejte muziku a já se jdu trochu lépe obléknout, to víte, vyšší soudní úředník, to není jen tak, to by chtělo minimálně kravatu a sako. Tak za chvíli. Dobré odpoledne přeje Tonda Bezrouk od mikrofonu, tady je Country Radio. Víkend na šikmé ploše na Country Rádiu. Posloucháte Country Radio přes internet na www.countryradio.cz. Country Radio. Kukátkem Country Rádia. No a když máme víkend na šikmé ploše, tak teď někdo, pro koho je ta šikmá plocha, řekněme, každodenností, vyšší soudní úředník a taky blogerka Veronika Jirásková je na telefonu. Zdravím vás, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. No, musím říct, že na soudního úředníka jste dost veselá, měl jsem tedy jinou představu. Tak vyšší soudní úředník musí působit trošku vážně a hlavně rozhodovat ve jménu zákona. Nicméně já se snažím právě díky tomu blogu, který teď píšu, nebo poslední půl rok, se vlastně odreagovat a mít takový nadhled nad těma věcma, takže to mě hrozně pomáhá v té mý profesi. Takže můžeme uzavřít, že soudní úředník, tedy ve vašem případě, je také člověk, ano. A co se toho blogu týká, no, aby jsme si to vlastně ujasnili, psání blogu to je něco, jako bych si psal deníček, něco takového, ale v tomto případě to ještě navíc čte spousta lidí. Říkáte ano, čili souhlasíte, máte nějaké vysvětlení, proč to vlastně ti lidé čtou? Řekla bych, já nepíšu o politice, nepíšu nic vlastně vážného, snažím se odlehčit ten denní život každého člověka nějakou sarkastickou formou, mít v tom nadhled, mít v tom humor a myslím si, že to je to, co ty lidi v dnešní době, která je ve stresu, která je uspěchaná, takže to je na tom baví. No, to je pravda. Vlastně, co jsem si četl vašeho, tak všude je nějaká tak trošku nějaký zádrhel nebo náznak nějaké, řekněme, trapnosti, nebo se tam něco nepovedlo. Naprosto přesně. Já se snažím hlavně ukázat těm lidem, že to, co se děje mně, se děje i všem ostatním a že v tom prostě nejsou sami. Buď na Instagramu, tam jsem pod pseudonymem Be Yourself with Veronika, anebo normálně pod mým jménem Veronika Jirásková. A nebo na portálu iDnes.cz, tam mám vyloženě svůj ten blog, kde vlastně přispívám párkrát do měsíce těma svýma příběhama. Čerpáte i v práci pro vaše příběhy, nebo se to vůbec vaší práce netýká? Mé práce se to moc netýká, protože tam vlastně v rámci mlčenlivosti a citlivých údajů nemůžu žádné informace vynášet. Ale já mám natolik pestrý život a natolik trapnej tím, co já denně zažívám, že vlastně já nemám vůbec nouzi o to, o tu trapnost, ano. No, čili vlastně vy nejste zpívající právník Ivo Jahelka, který tam přeměnil nějaká jména a taky to tak trochu vycházelo z té jeho práce, nebo u něj tak na 90%. Ale tak nemůžu to do budoucna vyloučit. Třeba jo, až mi dojde inspirace. Ale máte... Třeba začnu jí zpívat. No, nedej Bůh, ale máte tedy trapnější život a proto jste se rozhodla popisovat tady ty vaše situace. Já bych řekla takový veselý. No. Veselější, určitě. Ne, já to zlehčuju samozřejmě. A jsem teda rád jednak, že jsem mohl mít na telefonu soudního úředníka a druhak, ale možná ještě víc mě těší, že kdo by chtěl zažít trochu té trapnosti, všednosti, každodennosti v psané formě, přesně podle hesla, že nepotěší nic jako neštěstí druhého, tak ať si vás přečte, to bude asi ono. Jo, moc vám děkuju. Co bychom si jako první měli rozkliknout? Určitě je to Kevin. To je asi 7. nebo myslím, že tak 7. povídka nebo blog, který jsem psala a ten měl velký ohlas. Ano, je to o Kevinu Costnerovi? Je to ten herec? Kevin Costner to není. Ale těsně.
No, hodně těsně. Ono to za začátku působí, že to bude o nějakém muži, ale je to kojící polštář, ale je to hodně vtipný. Na to jsem měla velký ohlas. Říkáte kojící polštář, rozuměl jsem dobře, ano, jo? Ano, rozuměl jsi to dobře. Tak vidíte, takže na telefonu Veronika Jirásková, vážený soudní úředník a taky blogerka. Díky moc, ať vám to píše, mějte se krásně. Nashledanou. Díky moc, mějte se hezky, nashledanou.